Zdravím vás přátelé, tady je Tokan a vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme hru Limbo. Limbo je to v podstatě o chlapcovi, který neví, co se stalo s jeho sestrou a proto se vydá do světa Limbo jí najít nebo zjistit, jak to bylo. A jinak, tohle hra na Steamu stojí nějakých 10 euro. Myslím si, že tahle hra sedí k tomu cenovému ohodnocení. A jinak jde v podstatě o skákačku, při který musíte tak nějak trošku vymyslet. Já si pustím novou hru. A ne, jste vlastně tady, hraje se to jednoduše buď čipkama a CTRL, nebo můžete normálně i s ovladačem. Tak tam vidíte bílý strašidelný oči uprostřed prkaj. A to je vlastně ten kučina, který hledá pravdu. Jinak jako tohle hra je poměrně dlouhá a já počítám s tím, že všechno v tomhle videu nezvládnu, takže pokud budete chtít a bude se vám líbit. Omlouvám se, musel jsem trošinku specifikovat moji milovanou kočičku, protože mi tady začala zase hrabat v kočkolitu. Tak teď jsme otáhli vozík, což je fajné. Teď vylezeme po něm nahoru, snad to stihnu a musíme skočit sem, tak. A máme pro vás, sleníme se dolů, tohle si ještě pamatuju, nebo spíš před startem videa jsem to zkoušel, tuhle část. A teď dolů. Tak se skoč, tak dolů. Dolů. A jde se. Jo. Jo, tady by měla být lodička, co si pamatuju, no? Jo, je tady. Tak a jenom pro ty, kteří to budou hrát tak a neví jak funguje, tak nedoporučuji vám skákat do vody, protože si utopíte. Ano, tohle kuče je plavat. Tak, no, plaveme. A od týdlencí části hry si pořádně nepamatuju, o co jde. Ale jsme na konci, vypadá to, že už tohle bude břeh. Ano, je to břeh. Je to břeh. Já počkám, až nabouráme. Tak, dobrý. Můžu vzít tu lodičku? Že bych... Jo, ráda. Tak vlastně takovýto uchopování to děláte právě tím CTRL. Jo, teď to budu muset skočit. Jo, jasný. Tohle se zatím jde. Jo, jasný. Tady pozor na tyhle, ty mají tady různý pasti, takže si to vždycky musíte nějak dělat tak, abyste to přeskočili, nebo abyste to obešli, no obešli, ono jako toho moc tady obcházet nejde, ale fuj, tam visí nějaká zvěřina, se mi nelíbí. Počkej, jdi nahoru. A to budu muset asi na to skočit. Au. Dobře, tak máme za sebou první smrt, protože to hodíme takhle sem. A do toho, když tak neskočím. Kdyby se mi to povedlo. Jo, jasný. To je dobrý. Jo, ale já nemůžu skákat, dobrý. Dobře. Skočit sem. Vylez nahoru, tak. A desral. Aby se mi to lezlo. A je. Co mi dalo? Takovýhle věci to mi dělat nemůžete. Jaký chlupatý kámen. Možná to potřebujete dotáhnout sem. A jo, jsme doma. Jo, jasný. Jo, jsem tam. Ne to, dobrý. Já jsem vlastně byl moc nízko, tak předpokládám, že jsem. Jo, dobrý. Dobré. Vy všichni snad víte, jak já mám hrozně moc rád parkour. Tak, teď hádám strč do toho, že? Jo. A nespadnout s tím dolů a zase dolů, to je super. Počkat. Mám nějaký provaz. Já tam nedoskočím. Ale mám takový tušení, že tam musím jít. Koukneme, co tam je. Teda nevím, jestli tam musím jít. Ale vypadá to jako kdybych tam musel jít, nebo spíš měl jít. Jasný, jsem šla po nějaký vejce, nebo co to bylo. No to je už, jo, dobrý, že jo. Tak. Šup. Tak ještě kousek. Dobře. A nahoru. Můžu přeskočit. A dobrý. To určitě proběhlo, na mě to spadne, co? Hle,
Zajímavý. Jo, aha. Jo, takhle. Vlastně se nějak povedlo to schodit, ale vůbec si nepamatuju, že bych... No dobře. Ahoj. Vy to určitě po mně půjde, co? Ne, dobrý. Ahoj. Jo, dobrý. Tak ještě tam má jednu dušičku. Jau. Sakru. Tlej pavouk. No tak ještě jednou ještě. Jo, a teď po mně půjde určitě. No dobrý, mám to. Zdrhu, uteklo. Tak snad mě nechá na pokoji už. Já ne, že bych měl co extra proti pavoukům, ale jako... Když jsou takhle velký, tak je to takový nepříjemný, jo. Ale tady něco bylo. Ale co je. Asi jenom strom nějaký. Ou, oh, fuj, tady jsou nahoře ty pavučiny, tady jsou mrtvoly. Na mě skočí určitě pavouk. Jo. No tak, co je? Pomoc. A je, ne, ne. Ne, jak pryč, jak mám jít pryč? Ahoj. Ne? Ne. Už jsem myslel, že to bude jakože další smrt. Že jsem něco udělal špatně, jo? Ale... O, dobře já. Teď si zahrajeme na larvičku. Takže jako možná bych se z toho potřeboval dostat, ale... Bude chtít nějaký klacek nebo něco, ne? Ne! To se nestalo. Já, dobrý. Tak jdeme dál, nebo spíš obsáme dál. Larvíme se dál. Tak a tady bude nějaký velký průsor, cože? Jo! Já, dobrý, tak tohle jsme se už naučili. Dobrý, dobrý. Teď to teda odpinkáme až takhle sem k tomu kopečku a utíkáme. To mělo stačit, ne? Jo, dobrý. Tam to mělo krásné místa. Už tady je to nějaký kulatý. Já to tušil. Tak, a teď jsme spadli z toho budu. Ne. Nech mě být, nech mě být. Tak. No pryč. Rychle pryč, co to je? Nevím, ale rychle pryč. Jo, dobrý. Ale už jsem dal se svůj. To bylo z tohoto videa všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne, dejte dislike a napište mi do komentářů vaše tipy, rady, triky. A pokud chcete další díl, tak mi to napište do komentářů a další video ode mě bude pokračování v této super dramatické hře. A já se s váma pro dnešek loučím. Děkuju, že jste to dokoukali až sem a starec.